Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasické vás zdraví Úderná dvojice Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. A jelikož je dnešní podcast o AC Milan, tak jsme si pozvali Michala jako zástupce fanoušků milánského AC. Ahoj. Ahoj. No a Velko, můžeš nám říct, o čem si dneska budeme povídat? Tak klasicky po prestupáku prebereme príchody, odchody, ako sa darilo, respektíve nedarilo ACčku na prestupovom trhu, koľko zarobili, koho kúpili, koho predali, koho možno mohli podržať, koho možno mohli predať, samozrejme aj o tom bude. No a potom ďalej tu máme očakávania na sezónu, očakávania od jednotlivých nákupov, od sezóny. Pozrieme sa na Franka Kessieho, ktorého sme už my trošku rozoberali Luky v Rozkecáno. Pozrieme sa na ACčko v Lige majstrov, keďže po 8 rokoch sa AC vracia do Ligy šampiónov. Skupinu majú veľmi náročnú, takže pozrieme sa na ich šance v tejto nabitej skupine. No a takéž sa pozrieme na to, aké majú šance v série A, z ktorej odišli veľmi kvalitní hráči, či už je to Lukaku, Ronaldo, Hakimi, ale aj veľa iných ďalších, napríklad ešte Rodrigo de Paul mi napadne takto z hlavy. Takže asi toľko. Začneme ale odchodmi, to je podľa mňa dosť zaujímavé, čo sa udialo v ACčku. Rossoneri zarobili na odchodoch iba smiešných 3,5 milióna eur, to je veľmi malá čiastka, s tým, že odišlo pomerne dosť futbalistov, samozrejme bolo tam veľa hosťovačiek, ale z týmu odišiel za tých 3,5 Diego Laxalt do Dynamo Moskva, to asi nie je nič také seriózne, vážne, čo by sme museli nejako... Ten odešiel už asi pred 3 roky. No, po hosťovaniach jasne chodil. Teraz akože oficiálne... To ani nepočítam ako odchod. To nebol ani príchod. No, práve. Takže to je Diego Laxalt. Potom odišiel Hakan zadarmo, Gigi Donnarumma zadarmo. Vieme, že Manju ukončil kariéru. No a z takých tých známejších mien ešte môžeme spomenúť Matia Caldaru, ktorý šiel na hosťovačku do Benátok. Veľmi zaujímavé akože odchody, zvlášť ak sa pozrieme na to, že posledná finančná uzavierka AC Milána skončila so 100 miliónovou stratou a ACčko vlastne speňažilo iba toho Laxalta, ktorý vlastne v týme už ani v podstate dlho nebol, ako už Michal povedal. Luky, z tejto strany asi nie veľmi podarené prestupové obdobie. No tak v momente, kdy ti odejde Hakan s Donnarummou zadarmo, tak to aj nemôže byť jako podařený, co se týče odchodu minimálně. Tam je to asi jasný, že tam se to jako úplně nezvládlo, ty smlouvy nakonec nedopadly. A teďka otázka je, jak je na tom AC jako finančně. Já zase nevidím na tu finanční stránku, jestli se jim neděje něco podobného, co se třeba dělo Interu. Tam to jsou prostě věci, do kterých já třeba nevidím. Ale určitě tady není co označit za pozitivní z těch odchodů. Tak vieme, že ACčko si tie nákupy veľmi veľa dovoliť nemôže, to vlastne o tom vlastne rozprávajú tie rôzne hosťovačky hráčov, kedy vlastne hráči neprichádzajú natrvalo, ale volí sa to hosťovanie s možno nejakou opciou. Na prestupáku vlastne utratili iba 72 miliónov. Ako som povedal, posledná uzavierka skončila so 100 miliónovou stratou. Nie sú na tom asi až tak zle ako Inter, ale vieme, že ACčko malo dlhodobo finančné problémy. Takže asi tiež musia obracať každé eurko. Vlastne aj keď sa pozrieme na odchody toho Hakana a Donnarummu, tak odišli zrejme preto, že im ACčko nebolo schopné dať takú zmluvu, akú oni chceli. K tomu sa samozrejme ale ešte dostaneme. Poďme ale teraz konkrétne k tomu Hakanovi. V minulej sezóne 4+10 gólov asistencií, celkom v pohode čísla, predtým rok 9+10. Za mňa ale dovtedy skôr priemerný futbalista, ktorý bol nahypovaný tými rôznymi priamými kopmi, možno dobrou kopacou technikou v Bayer Leverkusen. Samozrejme, častokrát sme aj rozprávali, že na tom krídle bol Hakan zabitý, že tá desiatka mu pasuje viacej, ale asi tie výkony neboli top a neodpovedali tým očakávaniam. Michal, ako by si ty zhodnotil, myslím, že to boli 4 roky Hakana v ACčku? Tak Hakan určitě byl přínosný, byl víc platný než neplatný. Když to takhle vezmu od začátku, tak kde přejde do Interu, tak to je něco úplně šíleného. Jako, že končila smlouva, nenabídli mu to, beru, že o něho zájem měl víceméně jenom Pioli údajně, ale že s manažmentem ho nestáli.
vybral si Inter, což mi přijde takové, to je to hezká, nehezká, nepěkná věc, se nedělá, ale budíš. Když si to vezmu, když odešel, říkám, proč ne, taková velká ztráta to není, ten závěr z jeho strany nebyl bůh ví jaký. Takže jsme si říkali, no víceméně odchází asi hráč z formy. Na Euru se taky moc nepředvedl, teďkom tyho, asi mu pomohla nějaká dovolená v tom Interu, celkem teďkom bálí. Ale celkově ty 3-4 roky, co byl u nás, jak říkáš, přišel jako průměrný fotbalista. Začátek měl rozpačitý, ale to bylo celkově. Tehdy tam tu nepovedenou sezónu, kdy jsme tam měli ty velké nákupy a nebylo z toho nic. Ale s ním postupem času se vypracoval jako do toho tahouna. Na křídle to nebylo ono. Našel pak se na té pozici té desítky, na tom podhrotu. Tam to byl úplně jináčí Hakan. Ale jeho výkonnost byla jako hodně, hodně horská dráha, nahoru, dolů. Že by měl nějaký stabilní formu, nebo vědět, že se o něj vždycky můžou opřít. To se úplně říct nedá. Luky, když se pozrieme na Hakanové čísla, tak stál AC 23 milionů. Vím, že v dnešním futbale to není nějaká obrovská cena, ale 4 roky dozadu to pre AC-čko boli jakože prachy. Určitě ano, nebylo to len takých 23 milionů. 172 zápasov, 32 gólov, 48 asistencií. Ako by si ty znotil Hakana za tie 4 roky, že bol skutočne tak dobrý, ale respektíve bude to pre AC-čko vôbec strata? Tak strata to podľa mňa bude. Ale jako takhle, já nejsem úplně extra velký fanoušek Hakana. Mě není to typ fotbalisty, kterýho bych chtěl mít ve svém týmu. Mm-hmm. Ale svoje si odehrál a jak říkal Michal, určitě tam bylo víc, nebo takhle, určitě to bylo víc pozitivní než negativní. Zvlášť v tom závěru toho angažmá. A otázka, konkrétní otázka byla... Že to bude prátečko velká ztráta. Jako ztráta to bude určitě, ale nemyslím si, že je to hráč, který by rozhodoval o úspěchu nebo neúspěchu AC. Je to určitě kvalitní doplnění kádru, nebo fotbalista, který je v základní sestavě a kvalitní doplnění té základní sestavy. Ale nemyslím si, že je to úplně, dejme tomu, ten klíčový hráč, na kterým to stojí nebo na kterým to padá a úplně v pohodě AC bude podle mě schopný ho nahradit. Ty čísla měl fajn, ty čísla, které měl v posledních dvou sezónách, byly fajn. Mohli by být i lepší, ale je to OK, jenom hele, neviděl jsem za stolik zápasů AC, ty zápasy, co jsem viděl, tak on se mi vůbec nelíbil, připadal mi i často vypojený ze hry a jako měl tam čísla, že dával finální přihrávky a takovýho hráče prostě ve finále potřebuješ, ale nepřišel mi úplně tak klíčový pro ACčko, jak se během... Nebo jak to možná fanoušci AC i interpretovali během toho třeba posledního roku. Nepřišel mi zas až tak úplně rozhodující. Uh-huh. Článok podle nějakých bulvárních zpráv, nějakých mediálních, odmětol 4 miliony ročně. Já jsem čítal, že vraj požadoval 5 alebo až 6. Michal, keby ty si sama tak dostal do té úlohy toho generálního riaditeľa alebo někoho, dal by si Hakanovi ten plat, který on požadoval? Tých 5 až 6, čo som čítal, ne. Vôbec nie. Ja by, ne, 5 ne. To, zas takové bombardy, jak to není, aby si to zasloužil. To jsou tam jiní kluci, kteří si zaslouží zvětšení platu a nemusí to být na těch 5 milionů. Tady Hernandez a spol, to jsou kluci, co hrajou za nějaký milion a něco. Takže tam bych určitě tyhle ty prachy dal. Ne do Hakana, který očividně je nahraditelný, dokazuje to teď Brahim, takže s tím nemám problém. Luky, ty, navýšeně o 1-2 milioniky pre Hakana, který málo posledné dvě sezóny, poměrně slušné? Takhle. Kdo je, máme nějaký přehled platů hráčů v ACčku? Nebo kolik mají ty nejlíp placený hráči, mě zajímalo, třeba top 5? Samozřejmě, víme to vygooglit velmi. Zlatan? No a Zlatan. Určitě bude Zlatan, 7. Zlatan má 7, jo? Myslím, že má 7, abych nekecal. Myslím, že i Romagnoli má celkem vysoký plat. OK. Teďkom s tím vším, potom... s tou ligou mistrů a tedy tady těma navýšeníma, teďkom se přiznám, moc nevím, jak to tam teď. Nebo takhle, kdo v ACčku má 5 a víc?
kromě Zlatana. Pozerám tu nějaký report z januára 2021, no. Čiže tam no. už asi nějaké updaty kontraktov prebehli, ale čo sa týka viac mal Donnarumma, ten mal 6, mal mm-hmm. samozrejme, ďalej mm-hmm. Zlatan má 7 podľa tohto mm-hmm. a vlastne potom sa tu pohybujú borci na 3 miliónov, 2 je taký priemer by som povedal. Čiže Hakan by šiel tými 4-5, akože odpútal by sa od toho priemeru, aspoň čo sa toho zdroja, ktorým je silly season týka, no. Čiže určitě by patil do prvé no, pětky, určitě, prostě třetí by byl asi. No, tak, jo, tak v tom případě bych mu to nedal, jestli má být po Zlatanovi druhý nejlíp placený hráč, tak je to nesmysl, to prostě na to nemá výkonnost. Mm-hmm. OK. Takže moje odpověď. Ne, já jsem jenom potřeboval vědět ty platy těch ostatních hráčů, abych byl trochu v obraze. Samozřejmě, já jsem toho jistého názoru. Ako jistě, ale víme, tak Hakan zamínil do konkurenčného Interu. Asi to nie je prvý ani posledný hráč, ktorý urobil podobný ťah. V Taliansku je to pomerne bežné, že tie kluby, hoci aj top, sa striedajú. Michal, ako sa pozeráš teraz ty na Hakana? Z AC-čka do Interu, zdarma? Normální krysa, nic víc. Jako, ten frajer už nemá cenu. Jako úplně zbytečný. Jako, hele, svý ke svým. Takže ať si tam dělá, co chce. Mm-hmm. Že vôbec to neberieš tak, lebo akože v Taliansku je to pomerne bežné tie prestupy medzi tými klubmi, ale... Tak mezi kluby, ale nedělá se to tak jasně. Dneska už tady to ta lojalita není na takové úrovni, jak to bylo x let zpátky, ale prostě nepřestupuje se k největšímu rivalovi. Jako, a to si myslím, že mu určitě přišly i lukrativnější nabídky, třeba platově. Mm-hmm. Já zrovna od Interu, který se finančně trápil, musel prodávat. Nevím, jestli mu dali tu jeho vytouženou pětku. Asi jo, očividně. Ale myslím si, že co měl nabídky různě z Turecka a podobně, tak mohly být ještě lepší. Mm-hmm. Keby šel do Juventusu, bral by si to víc v pohodě? Ne, taky by mě to sralo, jako úplně stejně. Stejná úroveň, Juventus nebo Inter, tam se prostě nechodí. Aha. hlavně ne v tento moment, kdy AC se vrací zpátky na vrchol, si teda dovolím říct. Jo, kdyby to bylo před 3, 4, 5 lety, kdy jsme hráli o 8. fleka, no tak... Prostě, no tak bohužel, Juventus byl na vrcholu, tak to bylo úplně normální. Jako když dneska stejně si vytáhneš frajera z Fiorentiny nahoru, tak proč ne, ale teďko, když už se to zase vrací zpátky do starých kolejí, tak to není správný. Mm-hmm. Luky, ty se na to určitě budeš pozerať trošku očami nezainteresovaného člověka. Dá se pro teba chápat Hakanov krok? Odísť do Interu? Ak sa na to pozrieme trošku aj z ľudského hľadiska, tak povedzme, že sa mu v Taliansku asi páči, žije v tom Miláne, nemusí sa zrejme ani sťahovať, nič takéto veci a išiel do týmu, ktorý je majster. Áno, samozrejme, i z AC-čka do Interu asi fanúšikovia veľmi nemusia znášať dobre, ale za spohľadu Hakana... Jako... Asi ako Justin, že to ja chápu, ale na druhou stranu on šiel do týmu, ktorej... Takhle, kdyby Inter neprodával, tak tomu naprosto rozumím, protože ten Inter z minulý sezony by obhájil ten titul 100% letos znova. To se zhodněme. Ale on to je jiný Inter teďka. A to je jako velmi důležitý. Vlastně vem si, že dva nejlepší hráči z toho týmu odešli. Odešel Hakimi a odešel jich nejlepší střelec Lukaku. A furt řadím jako kádr Interu na vyšší úroveň, než má ACčko a myslím si, že skončí výš. Mm-hmm. Ale na druhou stranu tam podle mě není nějaký takový extrémně velký rozdíl už. Právě po tom odchodu Lukaka s Hakimem tam nevidím moc úplně velký rozdíl. Furt bych si typl, že skončí výš, ale nevidím tam jako žádný velký rozdíl. A v ten moment chodit k rivalovi, zbytečně si proti sobě poštvat, no hele, není to krok, který já osobně bych udělal upřímně. Jako není a to je mi úplně jedno, jestli je ACčko, Inter, že neřeším to prostě, víš, úplně bez emocí. Není to asi krok, který já bych udělal. Hele, může se ukázat, že Inter to znova vyhraje, ACčko může skončit pátý, ale stejně tak ACčko může skončit druhý, první a Inter může skončit čtvrtý. Víš, že podle mě je to, není to vůbec krok jako na jistotu. Mhm. Jak to může na první pohled vypadat. Takže hele, já osobně, když už bych nechtěl v tom ACčku podepsat, tak bych šel mimo Itálii, protože
ta špička v Itálii je teďka tak vyrovnaná, že já si vůbec nedovedu představit nebo tipnout, kdo by mohl vyhrát titul. Podle mě to může být kdokoliv z prvních 5 týmů, nebo 6 dokonce. A jít takhle zbytečně, nevím, jako chápu tu myšlenku, že zůstane ve stejném městě, zůstane ve stejné lize, nemusí se stěhovat a tak dále, ale kvůli tomu 1 milionu, asi ne, já osobně bych preferoval místo 5 milionů 4 a zůstat v ACčku. A víš, a další důležitá věc, on tam měl velmi silnou pozici v tom ACčku už. Fanoušci ho měli i rádi, víš, a už si tam něco vybudoval a teďka jde do Interu, kde, neříkám, že ho ty fanoušci nemají rádi, ale přichází jako hráč ACčka, takže to, aby si ho oblíbili, tak by musel hrát dvakrát tak dobře jako v ACčku, kde už by to měl vlastně víc v klidu. Takže je to možná taká pohodlnější cesta, taká cesta víc jako na jistotu, ale já osobně bych volil o ten milion víc a zůstat o ten milion míň a zůstat v ACčku. Zaujímalo ma z tvojej strany hláška, že ti nepríde káder Interu až tak lepší ako káder ACčka, že keď si tak pôjdeš po poste, tak za mňa stále napríklad vyhráva ten Inter, no? No to já jsem říkal, že vyhrávají, že jsou lepší, ale není to tak diametrální. Mm-hmm. Víš, jakože za mě taky je, kdybych si měl vybrat, kdo skončí výš, tak si tipnu Inter. Ale není to za mě tak velký rozdíl. A úplně v pohodě se to může během sezóny obrátit, když bude Žiru dávat góly. Mm-hmm. Okay. Michal, ty jsi se do toho myslím skočit, aspoň tak, či se mi to jen zdalo? Jo, já jsem chtěl jenom říct, že vlastně Andrej si se měl rozhodovat mezi Interem nebo ACčkem, zůstal na 4 mega, tak tam vůbec nepřišla jako nabídka na prodloužení, takže on řešil jenom prostě odchod. Takže jim vůbec nepřišla nabídka. Co jsem četl já, co jsem jako zjišťoval informace, tak s ním jako potom ani nějak už nebylo jako jednáno. Možná za začátku něco zkoušeli, řešili, ale potom od toho úplně opustili. Takže on sám někde pro nějakou gazetu nebo něco dal prohlášení, že cítil, že jediný, kdo od něho doopravdy stojí, je jenom jako Pioli a jinak manažment ne. Jako za stolik do toho nevidíme, ale jako prostě přijde mi to přes čáru. 4 roky byl každý den AC Milan, hlavně ten poslední rok se udělala skvělá kabina, počulo vidět, parta, podařilo se úspěch, píšeš na sociální sítě, jak máš Milan v srdci a tedy. A potom prostě dáš jenom na Instagram fotku, že skončila červeno-černá éra, teď jedeme v modré, nebo je co, víš, takového napsal. No, ale to, co si řekl, tak hodně mění ten můj názor upřímně. Protože v momentě, kdy mu z ACčka nepřišla nabídka, tak tomu úplně v klidu čítal zprávy na Sempre Inter pred podcastom, že AC Milan dokonca ještě 22. júna urobilo akože last minute offer. Že prostě dávali mu ten kontakt. Samozřejmě. Tak možná se zaslechli, že kolem je okolo, že Inter, tak nechtěli vypadat. Je to možné, ale zprávy jsou tu hlavně teda z júna, že vraj ten kontrakt tam nějaký bol, že minimálně mu tam něco ponúkli. Akože, ako intenzívne boli tie jednania a ako veľmi ho chceli, to už je druhá vec. Možno mu tam dali nejaký kontrakt, ale nejako špeciálne sa o neho nesnažili a Hakan sa mohol akože nejako uraziť, naštvať a podobne. Ale mám tu minimálne otvorenú správu, že ACčko urobilo akože last minute offer. No, jako víc se asi počítalo, nebo víc ten červený, jako tavil se na milánských různých forex stránkách se psalo, že Hakan spíš odejde, než zůstane. Mm-hmm. Jo, ale jako určitě asi nějakou schůzku s agentem a tak měli, něco zkoušeli, tak jako je zase nesmysl hráč, který má, já nevím, kolik mohl mít hodnotu, 20-25 mega určitě, tak ho nechat takhle odejít zadara. Když postoupíš do Ligy mistrů a potřebuješ ten kádr a stavíš na něm, je důležitý článkem týmu. Takže asi třeba u něho nebylo to jednání tak intenzivní, jako třeba v případě Donnarumy. Mm-hmm. Luchy, ty si rozprával, že v případě, že jak mu ten kontrakt nedávali, alebo že neprijavili o něho až taký záujem velký, tak tomu chápeš potom už? Jo, v ten moment určitě jo, já vím, že je tady rivalita, jsou tady tyhle věci a tak dále, ale v momentě, kdyby se měl stěhovat, nevím, zpátky do Leverkusenu nebo do Sevy, tak tomu úplně rozumím, protože líbí se mu Itálie, chtějí zůstat v Itálii, bude hrát o titul, v ten moment tomu jako rozumím. Mě jenom vadila ta myšlenka toho, že kdyby to bylo jenom o tom 1 milionu, tak mi to přišlo nesmyslný a radši bych zůstal v ACčku, ale v momentě, kdy od ACčka ta nabídka byla
buď diametrálně horší, anebo ten zájem reálně prostě nebyl, tak v ten moment tomu rozumím, chce zůstat v Itálii, chce zůstat v Miláně, chce hrát o titul a žádný tým z Anglie by ho určitě nevzal, aby hrál o titul, ve Španělsku by taky nehrál a v Bayernu ani v Paříži ne, takže vlastně tohle byla jeho jediná cesta, jak hrát o titul a být v základní sestavě v top 5 ligách. Mm-hmm. Luky, viem, že máme podcast o Lacečku, ale keď sa pozrieme na káder Interu, tak myslím, že sa mu tam bude dať, že tam bude hrávať. Vieme Eriksen, aký je tam s ním problém, je tam Sensi, ktorý je stále zranený a potom tam sú tí klasickí strední záložníci. Brozo je šestka, pred ním Barella, Vidal, ešte s ním asi môžeme rátať, Gagliardini možno. Ťažko povedať, že myslí, že dostane tam šancu a bude sa mu tam dariť? Tak šancu dostane 100%. Otázka je, jaký bude předvádět výkony. Když bude hrát dobře, tak bude hrát v základu. Když nebude hrát, tak ho posadí. On tam nemá vůbec nějaký výsostní postavení. Sensi pro něj bude velká konkurence. Takže záleží čistě na jeho výkonech. Já upřímně si myslím, že ho Sensi posadí, ale víme, jak to má se zraněníma. Ale má tam určitě velkou šanci hrát v základu. Velmi velkou podle mě právě, protože když se pozrieme na fakt vysloveně těch ofenzivnějších hráčů, tak nie sú tam. Samozrejme, vždy je tá možnosť dať tam Barelu na toho najofenzívnejšieho a potom to vystúžiť, poviem Vidalom a Brozom a tým pádom Haka nemá miesto, ale akože celkovo vybral si pomerne tým, kde by mohol hrávať často. Jo, souhlasím, má veľkou šanci na základní sestavu, ale není to o tom, že by měl jistou. To asi nie. Spolu s Hakanom teda odišiel aj Donnarumma. Čo týka jeho platu, tak bol na 6 miliónov, a chcel údajne dvojnásobok, to je nejakých 12, no to sú správy, ktoré vychádzali s tým, že vlastne Raiola tam chcel aj nejaký 20 miliónový bonus, teraz neviem, či to je pre Gigiho, alebo pre Raiolu, alebo nejako dohromady, ale takéto sú správy na internete, ktoré boli dostupné. ACčko sa teda s Hakanom, s Gigim a s Raiolom nedohodlo. Michal, mali jde takýto plat Gigimu za každou cenu? 12 mega je prostě přes čáru. Jako neříkám, že by si to nezasloužil, třeba postupně. Jo, já nevidím ten problém, hele, tak tady podepíš za 8, něco se zvládne v lize mistrů, v lize příští dvou letech, tak ti to navýšíme. Ten kompromis jde, ale zase to ACčko tím, že jenom teďkom za ty poslední dva roky zase udělalo ten krok dopředu, musí zase být opatrně nakládat s těma financema. Nemůžu si dovolit, jakože OK, máme tady injekci jménem Liga mistrů, tak můžeme z toho teďkom tady solit jako peníze kolem. A 12 mega prostě byl přes čáru požadavek. Všichni jednali, měli zájem ho nechat. Nabídlu mu, myslím, jeden moment snad dokonce až 10. Vím, že jsem mluvil o 8. Chvilku jsem četl i o 10. Tam nevím, jestli to zůstalo. A tam vlastně to ještě dopadlo takhle, já nevím, jestli znáte vlastně ten příběh, že když se dohrál poslední zápas s tou Atalantou, který se vyhrál, tak Maldini ještě za ním šel a říká, hele, jako úzovka, hele, neblbni, vidíš, máme tady Ligu mistrů, zvládlo se tu, podepiš to, zůstaň tu. A on mu jenom odvětil, já poslouchám to, co mi říká Míňo. No a tak Maldini řekl, no tak jdi do hajzlu, jdeš si za Míňem, co v tom smyslu. A tím pádem éra Gigiho Donnarummy byla uzavřená a stal se z něho náhradník v PSG, což si myslím je super. Luky? Jako já to třeba tomu ještě dodám, já to třeba tomu klukovi jako nemám za zlé, jo? Je to mladý kluk, on to očividně taky úplně raketový inženýr nebude, takže jasné, když se tady ten Míňo a spol takhle to motaj a řeší to, a jedno slyší z jedné strany, z druhé strany a tak dále, tak jasně, že ten kluk z toho je zaplandaný a pak dojde k takovému jako rozhodnutí. Jako mrzí mě to, ten kluk je odchovanec, jo, jako Milána a jenom aby to rozkotalo na těch penězích. Říkám, ne, že by si je nezasloužil, to ne, ale nebo takhle, časem si ty peníze by si určitě zasloužil. Za 2-3 roky, ať bere 12 mega, proč ne? Ale teď ne. Mm-hmm. Luky, čisto zpravdu ACčka, že malo ísť AC možno až do takých extrémů a
splniť tie, asi povieme, prehnané očakávania Raiolu a Donnarummu, keďže bavili sme sa, že Zlatan má 7, Donnarumma na 12, to je akože veľký úlet z pohľadu finančnej politiky klubu. Ale predsa len, mali ísť do takýchto extrémov, predsa len Gigi bol na Eure fantastický, celkovo je to stále mladý gólman, veľmi šikovný, veľmi kvalitný, je to odchovanec. Určitě ne, jako v žádném případě, když jsem věděl, jaký platy mají ostatní hráči a jaký plat má teďka Donnarumma, to je úplně nesmysl. To, hele, takhle řeknu to, když to řeknu blbě, kdyby to podepsal na 10 let, tak jo, tak v ten moment bych mu klidně dal i těch 12. A v ten moment by totiž bylo důležitý, že je mladý. Ale v momentě, kdy to podepíše na 4 roky, k čemu tě je, že je mladý, protože on se jak mladý odejde. A ten plat, aby měl golman 12 a když vynechám Zlatana, tak další hráč 3, nejlíp placený, to je úplný nesmysl. Hele, tohle si můžeš dovolit, aby, hele, dobrý, když angažuješ Ronalda, když angažuješ, nevím, Messiho, nebo fakt hráče, který ti doslova vyhrávají sami zápasy, úplně sami. Donnarumma ti nemůže vyhrát zápas. On ti ho může zremízovat, ale nemůže ti ho vyhrát. A v momentě, kdy angažuješ tyhle hráče, neříkám, že post golmana není důležitý, to vůbec ne, ale prostě ten trend je, že nejlíp placený jsou ofenzivní hráči a Zlatan je ten, kdo vyhrává zápasy, nebo Giroud je ten, kdo vyhrává zápasy. A samozřejmě je to od celým týmu, ale potřebuješ tam toho jednoho hráče, který to dokáže rozhodnout i sám, když se týmu nedaří. A aby měl Donnarumma 12, je za mě úplný nesmysl, plus ještě bonus 20 milionů. Prakticky to ten týpek, co přišel z Francie, tak stál méně než podpisový bonus pro Donnarummu, který by stejně za 2 roky chtěl odejít a řešili by ten problém znova. Takže za mě určitě nepodepsat, spíše za mě fail, že neodešel už předtím. To je za mě velký fail, že prostě ho neprodali před sezónou a prostě nějakým způsobem se to neřešilo už předtím, protože věděli, kdo je jeho agent, věděli, že ty jednání jsou složitý a nechat to zajít, řešit to prostě v momentě, kdy už mu za půl roku končí kontrakt, je za mě prostě fail. Ale dát mu tu smlouvu by byla úplný úlet, úplná šílenost až za žádnou cenu. Já bych mu nedal ani těch 10, jako ani náhodou. Ako vravím, doteraz mal těch 6, ale tiež súhlasím s tým, akože pointom, že ako tá finančná politika v kabíne by bola akože strašne zle nastavená. Ako Dona by mal reálne dvakrát viac ako Zlatan a mal by tak... A 4-krát viac než ostatní, že? 4 až 5-krát viac ako ostatní. A ako si povedal, je to stále brankár. Ja nevravím, keby všetci hráči mali okolo 10 a podobne, tak si poviem, OK, Dona je vynikajúci, mladý, 12, v pohode. Ale keď ostatní hráči okolo neho v kabíne majú 1 až 2 milióny plat ročne, a kokos Donnarumma chce takýto úlet, tak asi by som tiež do toho nešiel. Ale ako si povedal, celkom taká odvážna hra ako zo strany ACčka, že nechá to do posledného roku. Neviem, Michal... A tak ako ja než do toho vkročím, ako to baviť sa o situácii, že sme ho mieli prodať pred rokem, je naprostý nesmysl. Dieter Frey miel byť budúcnosť AC Milan, istota a tedy. Tam sa vôbec o nejakém prodeji nemôžeme ani baviť. Jo, jasně, jako oni určitě nejsou blbí, věděli, že ty jednání s Rajou a podobně bývají složitá, ale jako sorry, ale že ti přijde a vystřelí, bere 6 mega a přijde a řekne Rola, že chce 12, tak s tím podle mě ani nečekali ani oni, že tohle co řeknou. Možná čekali, že třeba bude chtít tajem smlouvat, že se na té 8, 9, já nevím, sejdou, proč ne? Ale nemali to tím pádom, řešit skôr? No jasně, tohle už se to nemůžeš přece s klíčovým hráčem. Ale určitě to, určitě to neřešili 2 týdny jako předem. Já si myslím, že to je jako dlouhodobá věc. Ale a trošku taky čeká, že ten kluk řekne, hele, mám AC Milan, narál se tady dlouho, kurva mi, jo, těch 12, to je blbost. Jo, teď ještě, a to je jenom, já říkám, že tyjo, podpisový bonus, to jsem úplně zapomněl, že takový. A ještě druhá věc, co je takový pravidelný balíček, když od Donnarummy je jeho bratr Antonio, který automaticky vždycky byl součást té smlouvy a on sice bral, já nevím, třeba mega, jo, ale je to další mega navíc, takže to ve výsledku by to bylo 13 mega plus podpisový plus podpis, že jo, a tak. Nevím, těžko říct, jako... Tvoje opravdu to nebylo prekaučované?
Pretože ja osobne, tiež mi to príde ako obrovský risk brať najhodnotnejšieho hráča týmu, ktorého vieme speňažiť vo finančnej situácii ACčka ako do sezóny, kedy môže reálne odísť zdarma, akože veľký risk. Nech máme nejaké všetci ružové okuliare, že vzťah ku klubu podobne a tak, ale ja si tiež píkam na tú Lukášovú stranu, že malo sa to riešiť skôr a aj ten prípadný odchod sa mohol riešiť už možno teda to minulé leto. Ak teda fakt Donnarumma nechcel podpísať kontrakt. Pretože... Ale ako ja věřím tomu, že sa to řešilo dřív. Ja jenom proste... Nejaký deadline. Hralo se nahoře, vybojovala se Ligy mistrů. Všechno, co oni požadovali a chtěli, se splnilo od klubu. Mm-hmm. A dobrý, kdyby si řekl o 9, tak já si myslím, že 9 není problém. Řeknu, no, přivřou oko, říká, pán, tu máš 9, jako zasloužíš si to, podepiš to na 5 let, máš tam, já nevím, třeba za 3 roky, když budeme hrát pravidelně Ligu mistrů ty 3 roky, tak ti to navýšíme. Těch variant mohlo být určitě Y, jako podle mě to nedělali amatérsky a říkali si, že ach, tak neodejde, tomu nevěříme. Mm-hmm. Prostě tam to je čistý vypečení. Ze strany Raioli i toho Donnarummy, že v tomhle stavu nemá tu svoji hlavu a ať je jaký je, tak nějaké prosazení si svého, protože myslím, že jsme se i o tom bavili naposledy, že ten moment, kdy on měl odejít, tak vlastně žádný top manšaft v Evropě nepotřeboval golmana. Mm-hmm. Takže co to řešilo a vlastně ve výsledku teda Maldini ho teda poslal do prdele. Koupili jsme fantastického golmana, se kterým já jsem momentálně ještě víc spokojený než s Donnarummou. A teďkom co? Ne, no já si podle mě myslím, že ani ten Raul to tolik nečekal, že fakt jako na ně vyserem. A neměl nikoho, že? A najednou se psalo, jeden den se psalo, že Donnarumma půjde en place do United, druhý Real, třetí den PSG. No a dneska je to nejplacenější tréninkový golman na světě. Mm-hmm. Luky, o kolik milionů podle těla přišlo ACčko? Donnarumma s ročním kontraktem minulý rok. Tak. Mm-hmm. Aj, si myslím. Zase jako 21 letý golman, jako když se nebavím. Ale, no, ale jako beru tam ten roční kontrakt, víš, takže jako z toho padé možná, ale to by nikdo podle mě nedal padé s ročním kontraktem, si myslím. Ale dobře, i kdyby, tak dejme tomu padé, prostě 45 padé. Na Transfer Marketu píšou, že má hodnotu 65. No ale to má teďka, že jo, v momentě, kdy má na několik let smlouvu. Ale jako i celkově, jako takhle v tom ACčku, viděl je budoucnost, je to budoucnost italské repre, celkově budoucí, nebo on už je teďkom světový golman a bude to jen a jen lepší ještě v dalších letech. A, takže jako bavit se o ceně 35 je podle mě jako ještě velký podhodnocení, jako klidně. Kdyby už měli prodat, tak to stojí prostě pořádný balík. Kdy to je golman pro budoucnost každého manšaftu. Hele, já s tím souhlasím, ale upřímně, kdybych měl Donnarummu koupit za pade, tak si radši počkám ten rok a vím ho zadarmo. Mm-hmm. Takže já jako osobně bych... V téhle situaci jako asi jo, ale zase nevíš, co se za tu sezonu změní, že jo? Jo, jako jasný, může se toho stát jako spoustu, ale hele, taková cena, já bych za ní jako dal 40 třeba s tím ročním kontraktem. A jako nakupující klub bych byl spokojený. Víc bych asi jako nešel. Ale za mě určitě, jenom když se vrátím zpětně k tomu jednání, tak oni určitě věděli, kolik chtěl jako minulý rok. Já nevím, jak přesně fungovaly jako právní věci, ale nechávat to jako na dobrý slovo mně přijde hodně odvážný. A nevím, jestli to úplně jde, ale pokud jo, tak za mě, jestli teda měli splnit Ligu mistrů, tak se mohli domluvit na penězích, ale mít nějakou v uvozovkách předsmlouvu, že pokud se splní určitý podmínky, tak on musí podepsat tu smlouvu. Protože nechávat to takhle na poslední chvíli a počítat s tím, že on ustoupí od toho, co chtěl před rokem, tak je za mě jako krátkozraký a ACčko se připravilo o spoustu peněz, který mohli investovat do toho kádru. Golmana nahradili skvěle, o tom jako žádná, tam to je jako výborně vyřešený, k tomu se ještě dostanem, ale
určitě na Donnarummovi mohli získat spoustu peněz, který potom mohli investovat do toho kádru. No. Mm-hmm. Já jsem těž toho názoru, no, že mohl se určit nějaký deadline, do kdy budeme rokovat, a keď teda nenájdeme nějakou zhodu alebo nějaké velké přiblíženě, tak se na to vykašleme a skúsime ho nejako speňažiť. No. Aspoň mne to tiež pripadá logické, zvlášť tej situácii, v akej je ACčko, že fakt si nechať uísť tú nejakú cenu. Jo, ale zase... Ale ber to takhle, že vlastne ty máš hráče, ktorého chceš fakt jako nechať v tom kádru. Jasne, máš určite počasť, že co když sa to nepovede, ale proste ten zájem byl až neskutečný, jak oni chtěli, jo, aby podepsal, aby zůstal a tak dál. Mm-hmm. Jako, to není, jasně, že se o tom píše, že se každý týden až v poslední měsíci v červnu o tom mluví. Mm-hmm. Ale já jsem pevně přesvědčený o tom, že se to řešilo už mnohem dřív. Určitě. Ale taky si vezmeme, jaký je Raiola schopný agent, takže on jim řekl, hele, uvidíme, vy teďkom bojujete chvilku o Scudetto, pak teda jenom o Ligu mistrů, pak byl chvilku kolo, vždy to ještě vypadalo, že Liga mistrů možná ani nebude. Kdyby se to nepovedlo, nemůže říct člověk ani popel. Mm-hmm. Jo, prostě dobrý. No tak ten Raiola chce Donnarummu v Lize mistrů a v Evropě od jeho 17. nebo 16. kdy začal chytat. To je všechno pochopitelné. Ale v momentě, kdy on má to za zemi, ty podmínky a jako... co to řeší, že bude mít 12 nebo 10, tak si udělá smlouva fakt, jak říkám, na 5 let a přijde za 3 roky, ten Raiola řekne, hele, vy tady 3 roky hrajete pravidelně vrch už o Ligu mistrů, tak pojďme výš. A v ten moment, kdy AC už bude mít jinak zase finanční podmínky, bude na tom lépe, tak můžou říct, jo, OK, i když mi, jak říkal třeba Práža, v tom se zhodneme, 12 mega pro golmana je úplně výstřel. Hmm. Vyčítaš to nejako, jako Michal, je to škoda, vyčítaš to nejako Michal Donnarummovi, že to proste nepodpísal? Ešte jedno, prosím, že... Jasné, že či mu to nejako vyčítaš, že to nepodpísal, alebo či si ako na jeho osobu nejako nahnevaný, alebo niečo podobné? Jako jo, určite mě to štve, mrzí. Jako já třeba mám jako pořád takhle rád, mám ho jako golmana, fandím mu, ale tohle to mě strašně zklamalo a jak říkám, jestli mu tu hlavu blbne ten Miňo a já nevím, to všechno je v jeho okolí, co on slýchává a co ne, ale zklamalo mě to, že ten kluk je milanista, je vychovan Milanem, Milan z něho udělal fotbalistu a top star a on prostě vlastně tomu klubu to nevrátil. Všechny ty investice, co on už teďkom bral jako mladý kluk, co se s ním všechno to zahodil. Prostě úplně, jak kdybychom byli tyjo, nějaký Inter, vole. Luky, jako ty hodnotíš jeho krok opustit ACčko a zamíril teda do PSG, které je jednoznačně na vyššej úrovni, majú tam aktuálne brutálny káder. Samozrejme v dobe, keď prichádzal do PSG, tak ešte o Messi mu ani chýru, ani slichu, myslím aspoň teda. Ale za druhú stranu prichádza do brutálnej konkurencie. Že urobil správne podľa teba? Respektíve, ak by si mohol ty vybrať, zostať v ACčku, poviem to, s 8, alebo ísť do PSG? Hele, hrozně by záleželo na konverzacích s Pochettinem, ne s představitelama Paříže, ale konkrétně s Pochettinem. Mm-hmm. Já jako fotbalista by mě nejvíc ze všeho zajímala konverzace přímo s trenérem, který bude trénovat. A tam by mě zajímalo Navas versus já, jaká je situace, jak jste spokojený s Navasem, proč vůbec chcete novýho golmana. A tohle by byly moje otázky. Moje otázky by nebyly, jestli dostanu 10 nebo 11, protože když bude chytat skvěle, tak klidně dostane 15, ale hlavně musí chytat, že jo. Takže rozhodoval bych se podle rozhovoru přímo s trenérem a já jako fotbalista bych třeba vyžadoval rozhovor s trenérem předtím, než bych přestoupil. Abych prostě vím, že někdy se to úplně nedělá, že prostě nemáš čas, nebo v některých klubech to vůbec ani nedělají, že se třeba ani nepobaví s trenérem a tak. Já bych bez toho třeba nešel nikam. Já bych bez toho prostě nešel, protože v momentě, kdy tě nechce trenér, co tam chceš dělat? Mm-hmm.
Takže tohle by byly moje otázky. A v momentě, kdybych cítil, že jsem chtěný od toho trenéra, tak jednoznačně jdu do Paříže, bez ohledu na to, jestli tam dostanu 10, 11, 12 nebo 8, to mi úplně jedno. Paříž je prostě jinde, jako reálně. To je jeden z momentálně podle mě top 3 kluby na světě. Mm-hmm. Momentálně. Takže jako tam jednoznačně, to je prostě, tam reálně jdeš bojovat o vítězství v lize mistrů. Mm-hmm. Keby ti povedali, že máš šancu zabojovat o jednotku, že je to... 60 pre 40 aktuálne pre Navasa, ale že šancu dostaneš a musíš o to bojovať. V tom prípade, keď ti to príde ako atraktívna destinácia? Ty vole, asi po tom, jaký měl euro Donnarumma, asi i jo, ty vole, asi bych do toho šel. Mm-hmm. Je to sebevědomí, měl fakt velký a zaslouženě. A asi jako jo, asi jo, kdyby to bylo... No jako takhle, kdyby mi řekli, že 60% na vás 40, já tak bych do toho nešel. Ale kdyby řekli, hele, to pade na pade, kdo prostě bude chytat líp a oba dva jsou dobrý. Asi jako jo, kvůli tomu euru, protože on na tom euru byl fakt vyhypovaný brutálně. Hmm. Vyhrál nejlepšího hráče turnaje, dost šokujúco. No právě. No, to byl úplný nesmysl, ale asi jo, ale je to risk, no. Je to risk. Hmm. Michal, ako ty hodnotíš jeho krok opustiť ACčko, zamieriť práve do PSG? Asi lepšie, ako keby išiel do Juventusu, ako myslím z tvojho pohľadu, ale myslíš, že tam dostane priestor, bude hrávať, bude chytať? Je lepší ako na vás? Jestli je lepší... A ja si myslím, že je lepší, tým zase nechci vybrať kvality na sebe, oba sú to špičkoví golmani. Ale tak Donnarumma se zase upřímně měl častěji na oči, takže i celkově, když to vezmu kolem, bude lepší než na vás, nebo je, ne, že bude. A že si vybral PSG, to podle mě si nevybral, to prostě zbylo, protože aby nevypadali za debily, tak PSG si může říct, jo, my ti těch 12 dáme, že? To tam ten šejk jenom vytřepe burku a má to. Takže... Tak co mu zbylo, no, tak šel, jako všude by bojoval, že jo, jak jsem říkal před chvílou, kde by šel, všude by musel s golmanem bojovat o flag. A že jde do Francie, do PSG, kde vlastně zápasy za to stojí jenom v lize mistrů, máš tam pár špílů v lize, ale jinak, víceméně, tam golman je jenom jako, tam stačí jako spacák kolikrát, když máš tým jako PSG. Kdyby zůstal v Itálii, má všechno, nebo v Itálii v ACčku, je jednička, chytá ligu mistrů, ligu, má pravidelnou prostě zátěž, je na očích reprezentaci, všechno hraje pro to a on jde do PSG, kde, aby mu to spíš jako neublížilo. Jo, jasně, ono na jednu stranu je dobrý, že teďkom s Navasem oni budou bojovat o jedničku, toho taky po jedné stránce může posunout, protože po, kolik to je? 5-6 letech na jednu má konkurenci v bráně. Takže jo, i to může být v tomto směru dobrý, ale jestli... Já nevím, jak to chci v tom PSG dělat s těma dvěma. A ani nevím, do kolika na vás třeba tam má smlouvu na dlouho, nebo a tedy, jestli tam je prostě nachystaný čistě jako náhradník, nebo je tam budou točit, já nevím, doma venku po dvou zápasech. To už jako není, to už není moje starost a chci s tím poradit sami a jako na tom klukovi přijde to nejlepší, takže já doufám, že začne chytat a bude pořád platný pro italskou reprezentaci a bude to celkově jako z jeho strany pozitivní. Luky, celkom se mi páčil point, který povedal Michal, že povedal, že on tak nějak tomu PSG že iba zbyl, že je to v podstatě aj pravda, protože keď se pozrieme fakt na tých gólmanov v tých top týmoch, tak ani PSG ho nepotrebovalo úplne. Ale môžeme sa baviť, že na vás má už nejaký svoj vek a niečo do toho. Ale že ako, fakt akože asi dobrý point od Michala, že fakt asi len zbil, pretože kde inde by mal nejakú šancu aspoň bojovať o jednotku? Kámo, ako za mňa by bol jednička v Chelsea v United. Chelsea United by bol za mňa jednička. Za mňa je lepší jak Mendy, je lepší jak De Gea i jak Henderson. Mhm. I když Dechia chytá letos velmi dobře a musíme ho jenom pochválit a stejně tak Mendy chytá velmi dobře. Výborně, povedal a nejenom letos i minulý rok. No a oba dva podle mě chytají jako výborně. Letos. A s tím, že Mendy chytal i minulý rok výborně. Ale za mě je Donnarumma lepší golman než oba. Mm.
Takže za mě by minimálně bojoval o jedničku a v Paříži to má těžší. Já na Vase třeba řadím výš než De Gea z posledních třech let a Mendyho. Já na Vase jako řadím výš, za mě na Vase je top golman, úplně, že jako v té úplně nejvyšší špičce, i když není tak doceňovaný. Ale zase vzhledem na to, co řešili tyto týmy, či už Chelsea alebo United, tak přece len dalších 35 milionů investovat nebylo to potřebné z jejich strany, protože brankář nie je vysloveně slabinou. Souhlasím. No takhle, v United to není pravda. To, že De Gea začal letos chytat, je tak trochu zázrak. Už jenom, sorry, vedem 1-0 o poločase. Jo, já jsem to viděl a ještě Kessie stihl nedat penaltu, by the way. Jo. Ve 45. plus 5. Plantážní gole, nerozehranej. No, co jsem to říkal? Jo. Sorry, no, omlouvám se. Ne, v pohodě. No takže minimálně tak dobře. U Chelsea ještě OK, protože Mendy byl už minulý rok skvělej, ale u United, kámo, to jako za mě, kdo mohl čekat, že De Gea začne chytat normálně po 4 letech, kdy byl úplně tragický. Ale máli jsme tam Hendersona? No, měli, ale jako se vší ústou oproti Hendersonovi je Donnarumma někde jinde. Čiže chápal by si zo strany United, kdyby išli po něm. Jo, jako, hele, jsem rád, že nešli, protože já bych nechtěl golmana s takovýmhle platem. No, to ale jsem chtěl říct, zaplatili by ho? Dali by mu to? Tak Dechovi jako, to dali. Jako jo, dali, protože, jako United ty peníze mají, ale já osobně bych ho nechtěl s takovým platem. Já bych ho jako nechtěl, ale výkonnostně je za mě dál než De Gea z posledních 3 let a Henderson. Mm-hmm. Takže minimálně tam určitě. A to je ale asi možná jediná destinace, kde si ho dovedu představit. Mm-hmm. Já s tím souhlasím. No. No, asi jo, no. Jako za mě by bojoval o jedničku všude. Prakticky, jako fakt, aby šel kamkoliv, kromě City, tam by neměl šanci, protože neumí hrát nohama. Mm-hmm. Ale vysloveně ho ty týmy prostě nepotřebovali. Ne, to ne. Mm-hmm. No, to ne. Mm-hmm. To sa asi zhodneme. Takže toľko odchody Hakana a Gigiho Donnarummu. Michal, ja tu mám ešte ale jedno meno, ktoré ako... Ja som bol veľmi šokovaný, keď tento hráč odchádzal. A to je Jens-Peter Hoge, ktorý prichádzal do ACčka ako veľmi nahypovaný, šikovný nor, na ktorého proste bola radosť pozerať. V ACčku nejakú výraznejšiu šancu nedostal. Mal tam iba nejakých 871 odohraných minút. Frankfurt má vlastne hosťovačku s tým, že keď sa tam splňa nejaké tie podmienky, neviem, asi počet odohraných zápasov alebo niečo, tak z toho bude vlastne povinná opcia. Ako je možné, že hráč, ktorý bol tak šikovný, o ktorom išli tak dobré referencie, recenzie, odíde a zotrvá tam napríklad taký Krunič, ktorý nastupuje na krídle, alebo je tam Castillejo, je tam Selemakers, u ktorých je dlhodobo akože kritizovaná možno ich produktivita. Nemali by sa radšej podobných hráči nechávať, že aký tam bol problém s tým Hogem? Lebo ja som nič akože nešiel som až moc do hĺbky s ním, len som videl, že odchádza a bol som z toho taký, že šokovaný proste. Jo, ja to jen vezmu od konce. Solemaker měl dobrou výkonnost, spíš narůstající. Mm-hmm. A Castillejo, no, to takový nahoru, dolů, taky se řešil, že odejde, no, tak půl bídy. Ale jako nevadí mi, že zůstal, taky byl asi takhle v pohodě. Radko Krunič, nejlepší hráč Bosny a Hercegoviny za poslední sezonu. Podle mě zaslouženě, Jackou, že vyčpělej. Takže ne, jako Krunič, on se to ke Kruničovi vyjádřil třeba i Pioli, že oni řešili, že ho někde prodají nebo takhle, ale on ho chtěl nechat za to, podle toho, jak on pracuje. On prohlásil Pioli někde v rozhovoru, že Krunič jako chce, aby zůstal za to, jak on pracuje v trénincích, jak je platný pro tým a tak dále. Mm-hmm. Což je jako já cením jako hova do tohle, že trenér prostě suverénně řekne a že ten šaretním přístupem si zaslouží prostě zůstat v klubu. A nastupoval na tom křídle a tam byl paradoxně platnější než v tom středu hřiště. Ale zase, on má jinačí úkoly v středu hřiště, něco jinačího to na té lajně, to je těžko takhle srovnávat. A abych se vrátil k tomu Haugemu, tak já si asi v Baví, tady jsme poprvé spolu točili, tak já jsem za Haugeho byl unešen. Mm-hmm. Já jsem byl jsem fakt s něho unešen.
začátku bomba a pak prostě přestal hrávat, přestal střídat. Hledali se různé varianty, kdy kdo jak bude hrát na křídle. Nevím, upřímně vlastně nevím, netuším, jaký je problém, nebo byl problém mezi Haugem a Milánem, že, nebo Pioli, nebo nevím, kde byl ten problém, že se neprosadil. Šlo pak na něm i vidět v závěru té sezóny, kdy on třeba naskočil na 20 minut. Už asi taky neměl ten lauf, prostě co měl po tom příchodu, nebyl tak výrazný, že by se... Jo, že když se podívám na Haugeho ke konci sezóny a na začátku sezóny a měl ho vidět na konci sezóny poprvé, tak říkám si, tyhle, tenhle Kučina, to je z Primavery nějaký, co asi dostal šanci, ale že bych se z něho měl posadit na prdel, asi ne. Možná to je tím, že italská liga je svázaná hodně taktikou a podobně. Jedna věc je co jazyk, jak on zvládal italštinu, ale tak italština není těžká, takže myslím si, že to asi problém nebyl. Ale je prostě skok, když z toho norského týmu, teď vypadl název BD, nebo jak se jmenuje Bodo, přestoupíš do AC Milan a tam jsou ta náročnost na fotbalistu úplně, úplně jináčí, než na co on byl zvyklý. A možná právě i tohle to třeba, mluví, jak to zvládal v hlavě, nevím. Takže zase, a jsem rád, že teda ten Frankfurt, že si vzal, Frankfurt je špice Bundesligy, on tam hraje. A kdyby ho tam měl Frankfurt, ho měl skřísit jako stejně jako Andreho Silvu, tak pro fotbal jedině dobře. Mm-hmm. Já len tak doplním, že Zajka tam odohral 3 zápasy a stihl dať už akože 2 góly. Áno, takže možno, že už to vzkriesenie aj začína. Luky, pre teba asi také neznáme meno, pretože fakt v toho ACčku neodohral veľa. Ale nepríde ti škoda, že takýto mladý zjavne talentovaní futbalisti opúšťajú ACčko, keď oni tam proste taký tých šikovníkov aj potrebujú? Tak v první řadě evidentně funguje trasa AC Milan Frankfurt, no. Jestli tam Hauke začíná zase pálit. A škoda, je to za mě kvůli tomu, že je tam ta klauzule, že ho můžou potom koupit, nevím za jakých podmínek, ale to je škoda. To, že šel na hostování, za mě škoda není. Nevím, jakou měl výkonnost, nesledoval jsem ACčko zase až tak úplně pravidelně. Ono dohral iba 870 minut, takže to prostě, no. Keď nesleduješ ACčko fakt každý zápas, tak si ho tam možno iba zahliadol v nějakých 5 minutách, 10 maximálně. Ale já jsem ho jakoby hrát, myslím, že viděl asi dvakrát, ale soustředil jsem se na něj vlastně jenom kvůli Michalovi. Mm-hmm. Protože on ho tady vždycky hypoval v podcastu, takže kvůli němu jsem na něj pak koukal. Ale hele, když je takhle mladý hráč, tak za mě je to trošku nešťastný tam dávat ty klauzule. Za mě klasický hostování bez klauzule dává větší smysl, ten fotbalista se může rozehrát a po sezóně můžeš rozhodnout, co s ním. Takže u těch mladých je to takový kostrbatý, zvlášť když má potenciálně šanci tam hrát i pravidelně, v ACčku potom. Takže já osobně hostování ano, obce ne. To mám tak kratší ten Peter Hoge, ale ešte predsa len jedno meno z odchodu a už ideme fakt na tie príchody. Mohli sme si všimnúť, že klub opäť opustil Caldara. Borec má 27 rokov, stál neuveriteľných 36 miliónov, ide opäť hosťovať tentokrát do Benátok. Akože celkom smutný príbeh, nie? Len dodám, že Vácečku odohral 2 zápasy. 2 zápasy a stál takúto čiastku. Michal, je toto asi jeden z najhorších nákupov histórie ACčka? Já bych to nerozděval, to je celkový následek tam toho jednoho hromadného nákupu tady těch Bonučiů a Hakanů a podobně, jak to tehdy přišlo, to je z té vlny. Jasně, je to pruser, ale zase ten, nemůže za to, byl zraněný. On jako nastoupil, pak se zranil, šel zpátky na hostování do Bergama, odkud on vlastně přišel. Tam tu kariéru už prostě nenakupil, nenastartoval. Že se vrátil zpátky a oni vlastně jenom od prvního momentu řešili, kam ho předat dál a nakročeno měl líp, nevím, jestli to zranění nějak ho limituje dál, nebo čím to je, ale prostě na tu špici už to není a myslím si, že Benátky pro něho dobrá varianta. To bylo on. Že asi koupí houseboat. To bolo všetko k tomu Kaldárovi, len som to aj chcel zmieniť, pretože tak mi tam vyskočil a ja som na tohto borca v
v podstate až skoro zabudol. Poďme na tie príchody. Samozrejme, opäť išlo ACčko takou tou, poviem to, taktikou lacnejších prestupov s výnimkou Tomoriho a potom opäť hosťovačky s nejakými opciami. To sme už rozoberali v minulom podcaste, že je to cesta veľmi zaujímavá. Prišiel Tomori, toho sme už viackrát spomínali. Možno len taká otázka. Ja som ešte nestihol žiadny zápas ACčka, teraz hraje vlastne tretí a opäť ho nemôžem sledovať. Michal, ako by si zhodnotil zatiaľ jeho prvé dva zápasy? Bol to ten typický Tomori z tej druhej polovice sezóny, kedy u vás hosťoval? Určite. Ten frajer je úplne niekde inde, to je na standard. Jako som vděčný za to, že hraje. Máme tři kvalitní stopery a vím, že se teďkom budu hodně zase přijít s mými kamarády a fanoušky AC Milan o Romagnolim. Ale i ten Romagnoli je velmi platný, kvalitní. Dneska hraje s tím Tomorim spolu. Bohužel to teda sledovat taky nemůžu, takže se pak na to zpětně kouknu, jsem zvědav, jak jim to šlo, jak to šlo Alessiovi. A do toho máš třetího Kiera, který, když to řeknu, vlastně na staré roky je nadstandardní taky. Jo, to, co předvádí, veze se taky na té úspěšné vlně, jak dánské repre, tak i u nás. Je lídr kabiny, že jo, zkušený, nejzkušenější po Zlatanovi. Takže Tomori je super, jsem rád, že jsme ho podepsali. V Chelsea jsou vole normálně s proměnutím debilové, že si nechali jako stopera ujít, protože si nemyslím, že tam mají, já neříkám, že by tam třeba hrál v té Chelsea, kdyby byl stoper číslo jedna, ale myslím si, že je celkově lepší než někteří tam. Takže za 30 mega super přestup. Výkony navazuje na to. Navazuje, měl dva zápasy, že to se těžko takhle jako srovnává. Mm-hmm. Ale věřím, že to do budoucna bude velmi, velmi platné. Mm-hmm. Třeba už teďkom ve středu na Liverpool. Mm-hmm. Luky, len ta myšlenka, že myslíš si, že Tomori je lepší jako některý stopéry Chelsea? Víme, že aktuálně tam máme Šalobaha, máme tam Silvu, máme tam Aspiho, Rudigra, Christensena. To je asi všetko? Asi všetko. Dovedu si představit, že by bojovalo základní sestavu v Chelsea, to určitě. Mm-hmm. Hele, ono se to těžko hodnotí, protože jsem, prostě jak jsem říkal, většinu zápasu a cečka jsem neviděl. Ale podle toho, co jsem viděl a jaký jde na něj report a jak se ho já pamatuju z minulosti, tak za mě by bojoval o základní sestavu určitě. Mm-hmm. To je všetko o Tomorim, toho jsme už viackrát rozoberali. Zhodli sme sa všetci, že je to proste famózny hráč. Poďme ale na toho golmana. Mike Magnan za 13 miliónov prišiel. V minulej sezóne vyhral titul z Lille. Udržal si neuveriteľných 21 čistých kont v lige. Má 26 rokov a prišiel za neuveriteľných 13 miliónov. 13 miliónov. To je skandál. To je totálny škandál. Ako keby zadarmo. Luky, reálne, ak sa na to pozrieme čisto okamžitou kvalitou. Je okamžitou kvalitou Magnan lepší ako Donnarumma? Kámo, to ti nemůžu říct. Jsem říkal, že jsem nekoukal na zápasy ACčka, nevím. Ale jsem taky nesledoval, nevím. Ale jako jenom čistě z čísel je to totální styl. Teď ten borec stál, jeho přestupová částka byla v uvozovkách polovina podpisového bonusu Donnarummy. Mm-hmm. To je jakože... Tohle je za mě vyřešený úplně dokonale, ta brankářská otázka. Jak říkám, nevím, jak chytá, neviděl jsem ho, ale reporty, jaký na ní jdou, tak jsou extrémně pozitivní. Já sám o něm jakoby vím z francouzské ligy, ale není to tak, že by ho sledoval a viděl, že byl výborný. Což třeba, když se dostaneme k tomu Navasovi, tak jeho si pamatuju, myslím, že už to bylo Levante nebo něco takového. Mm-hmm. A nevím, jestli to bylo Levante, ale byl to nějaký malý španělský klub, kde na vás chytal a já už tam odsud si ho pamatuju, že byl výborný předtím, než přišel do Reálu. A to třeba u tohohle týpka nemám, ale vím, že, nebo podle těch reportů vím, že je velmi dobrý a ta cena, to je naprostý skandál. Já jsem o Magnanovi... 13 milionů. No právě, já jsem o Magnanovi právě čítal jakože dost článků a... Výborné referencie, to asi Michal aj potvrdí, aspoň si myslím, my sme už mali taký trochu pokec pred tým, ako sme začali nahrávať, takže myslím, že to potvrdí. Ako vravím, 21 čistých kont, výborná práca s loptou, to sa chválilo v každom článku, že proste fakt v tomto smere je to úplne iný level ako Donnarumma, to asi Michal tiež potvrdí, takže za mňa akože parádny hráč, akože
Nie, aby som Lille sledoval pravidelne, mňa tá francúzska Ligue 1 nikdy nejako nechytila, nikdy ma ani nechytí, ale vravím celkovo články, respektíve nejaké recenzie od výborných novinárov sú na Maignana fakt výborné. Michal, ty, ktorý si mal možnosť vidieť Maignana vlastne asi aj v príprave, aj v tých prvých dvoch súťažných zápasoch, tak ako by si zhodnotil túto náhradu za Donnarumu? Jako asi jeden z nejlepších přestupů, neli možná nejlepší za poslední dobu jako ze strany AC. Mm-hmm. A jak si říkal, jsme se bavili ještě před natáčením chvilku spolu. Já jsem ho vůbec neznal, ale já jsem jenom, že tím, že byl ACčko v Evropské lize ve skupině, tak jsem jako jen tak jako věděl to jméno, že se tam někdo takový objevuje. Ale že bych někdy o něm četl někde na Twitteru nebo podobně, jako ale ve spojitosti s jakýmkoliv jiným klubem, nějakým vyšším v Evropě, že to má být jako takový frajer, tak vůbec, že jo, a z ničeho nic čistého nebe přišel tady k tomu, že teda, když to Gigi odmítl, že přijde tady Mike, a já jsem z Mikea taky unešený. Jak jste říkali, hraje velmi dobře nohou, což porovnání s Donnarumou, ten kontrast, prostě ten nebe a dudy. Hraje vysoko, je hbitý, mi se líbí. Jako, já neříkám, že je to světový golman stejně jako Donnarumma, ale vůbec jsme neztratili na golmanském postu a myslím si, že jsme spíš aj víc získali v jistých ohledech. Zase uvidíme celkově časem, jak se to všechno vyvine. Zase třeba obrovská přednost Donnarumy byla práce na brankové čáře, reflexe. Jenom přeci je to dvoumetrové zvíře, takže tam on byl platný, toho zase zdobilo. Říkal, že ten Maignan je taky velmi hbitý, velmi šikovný takhle, ale na nějaké asi větší hodnocení zatím jako nedovolím. Zatím jsem jako fakt velmi spokojený s tím, co přišlo za Freira, protože pro mě to byla velká neznáma, tak jsem z toho byl takový lehce rozpačitý a po jenom letní přípravě a dvou zápasech vím, že AC Milan udělali dobře. Mm-hmm. Povedal si, že Mike Maignan je pre teba neznáma. Pre nás, ako sa týka, aby sme ho nejako detailne sledovali, je tiež veľká neznáma. Samozrejme, meno, postava, všetko nám rezonuje v ušiach, na očiach už samozrejme dlhšie. Kto nám ale vôbec nerezonuje, je proste tiež borec, ktorého, tiež sme sa o ňom bavili trošku pred podcastom, keďže odišiel ten Hakan a spojitosti s ACčkom sa rozoberali fakt akože špičkové mená, či už to bol Depol, ktorý potom išiel do Atletika, ale aj kopu iných ďalších futbalistov, fakt akože svetové mená, ok? Niektoré už trošku s menšou kvalitou, niektoré stále s výbornou kvalitou, ale vždy to boli svetové mená. Nakoniec miesto Hakana, môžeme takto povedať, prišiel junior Messias, alebo Messiáš, sám neviem, ako to vysloviť, 30-ročný borec, ktorý ešte v roku 2018 hrával Série D, čiže štvrtú najvyššiu ligu. Michal, ty si rozprával, že je tam nejaká story za ním. Aspoň keby si nám túto povedal, pretože to je ďalšia prestupová neznáma pre nás akože totálne. Jo, jo. Jako neznáma, ja som uznal, jako, třeba ja osobne jenom ako hráče ze série A, skoro to ne. A jak si říkal, kdyby mi na začátku přestupového období, nebo jako měl někdo tvrdí, že přijde tenhle Ferrer do AC, tak si klepu na čelo, protože jak říká, že nejdřív byl spojován Depol, potom tam byl spojovaný Vlasič, potom tam byl spojovaný Zaje, já nevím, James Rodriguez a těch jmén může být jako dalších XY a vlastně ani jedno jméno nevíde, okay, takže tím playmakerem, tou desítkou se stal Brahim Diaz, takže je jako super, ale potřebuješ druhého, že jo. A přijde tady Messiáš. Třeba nás spasí. Ale a to je nějaká kolegraci. A ta story vlastně za ním je, že on tehdy v nějakých těch 10 let zpátky neuspěl v Cruzeiru, jako v klubu Brazílii, tak se odstěhoval se svým bratrem do Itálie, kde začal pracovat jako poslíček, já jim rozvážil jídlo, a hrál tam prostě nějakou sérii, možná ještě nějakou nižší soutěž, postupně přes sérii D, pomohl vykopat postup ze série C do série B, tam nějakou manšaftu, nechci to teď plést, jako rychle ještě přeletím. Byl s Crotonem, když se postupilo do série A, na Crotone měl tam nějaký to, kolik on měl nějaký jako slušný číslo, takhle. Jako myslím, že nějakých 9.4 mal minulý rok. No, tak nějak to bylo. Ale že přivedeme na roli playmakera 30-letýho takhle Brazilce z Crotone,
Před 6 lety bych se nedělil. Před 6 lety bych možná byl i vděčný, že takového někoho přivedeme. Mm-hmm. Ale tak já nechci jako nějak hanit, je to spíš tak jako zatím, je to takový jako hezký příběh, je to zase na jednu stranu úsměvné, ale určitě já jako nechci tady nějak zhazovat nebo něco, já jsem na něho zvědav, až vletí na hřiště, tak jak bude schopný či neschopný. Ako zvědavý jsem strašně na něho aj já, ale vravím, já jsem tohoto borca fakt nikdy neviděl, fakt, jakože vůbec jsem ani nevěděl, že existuje, přiznám se, ale čo mi automaticky napadne, že je to hráč, ktorý spĺňa kvalitatívne požiadavky týmu hrajúceho v Lige majstrov? Takýto, poviem to úplne, že no name 30-ročný borec ide robiť na konci kariéry proste kariéru? Netuším. To neviem, a príde mi to vlastne zvlášť veľmi vtipné skrz to, že sa riešili fakt tie obrovské mená, či už Depol a tak ďalej a nakoniec to skončí pri tom co neznámom borcovi. A tak třeba jo, hele, když mohl takhle za 10 let vyletět ze série E až do série A, tak prostě Liga mistrů je poslední stupínek, tak jako zraje, no. Jako dost pomalý, jo, ale... Uvidíme, ale já si myslím, že Ligu mistrů nebude hrát, nebo ne, že bych mu to nepřál, ale tak tam je základ jistý, tam bude ten Brahim a Bůh ví, jak ještě budeme hrát, protože až bude Ibra v kondici, vrátit se Žiru, třeba budeme hrát na dva, co já vím, playmaker nebude, budeme hrát 4-4-2, co já vím, jak to všechno bude. Jsem na něho zvědav takhle. Určitě teda, já. Hele, zase určitě velká neznáma to pro AC nebude, asi ho museli mít jako v merku nějakou dobu taky, určitě to nebyl náhodou zapíchnutý prst v seznamu hráčů série a hele, zkusíme ho. Asi prokazuje a je potenciál, ve 30 letech se baví, že prokazuje potenciál, je těžké říct, ale asi snad kluci nahoře ví, co dělají. Souhlasím. Ako ještě dodám, že vlastně přichází na hosťovačku za 2,6 miliona a uvidíme, jak to dopadne. Z těch takých ještě známějších hráčů přichází Bakayoko. Luky, tu můžem aj teba nějako, protože k Mesiášovi se asi nějako nechceš vyjadriť, či chceš? Jo, já mu to přeju. Okay. Tak si se vyjadril velmi, velmi jakože rozšírně. No a Bagayoko přichází opět do ACčka, už tam nás hosťoval, potom vystřelil Monaco, Neapol. Jednak, ako si vzpomínáš na Bagayoka počas toho prvého hosťování a či si myslíš, že dokáže nějako, povím to, zamutit vodou v té zálohe ACčka? Benaster, Kessi, Tonali jsou traja výborní hráči. No, hele, podle mě důvod jako jediný, proč přichází, tak je Liga mistrů, potřebují širší kádr a mít tam víc hráčů uprostřed hřiště. Ale nemyslím si upřímně, že bude hrát jako v základu. Mm-hmm. Jako za mě, nevím, jako překvapilo by mě, kdyby hrál pravidelně v základní sestavě. Hele, stát se může jako všechno, jak říkám, ACčko nemám tak nasledovaný jako týmy z Premier League, že jo. Ale i podle těch věcí, co třeba čtu nebo co takhle slyším, tak ten střed zálohy je dostatečně dobrý. Kessi ho jako neposadí. A tak vlastně Kessi je to hráč, vlastně cez kterého asi má alternovat. No, to bude asi jeho největší problém, že tam je zrovna Kessi, ale kdo ví. Suvka, Bakayoko, že 3 minuty na hřišti a už máš žlutou, takže se vrátil ve velkém stylu. Ale všichni by měl červenou. Ale jen jsem se povedal, že vlastně no, před tými 3 alebo 2 rokmi, kdy vlastně byl v ACčku, tak byl jakože velmi, velmi, velmi výborný. Akože velmi dobrý. Velmi dobrý. Ale odtedy se toho asi velmi dobrý nebo výborný? Velmi dobrý, povedzme to. Michal byl velmi dobrý alebo výborný? Já bych dostal asi u dobrý. Já bych do takový superlativně šel. Okay. Ale tak on tak jako hrál s Kessi, byli platní, jako spolu byli dva tanky ve středu hřiště, ale to bylo dobu, kdy Kessi ještě nebyl na takové fotbalové úrovni, jako je dneska. To je za prvé říct. Za druhé ti dva byli úderná dvojka, jako i celkově, vys Fopas a Čerbim, že jo. A dneska jsou zase spolu proti němu. Tak doufám, že už se s jeho dresem fotit nebudou, ať není ostuda. A
Takže já to vnímám, ten Napoli jsem ho sledoval, nebo sledoval, jako jak koukám Serie A, takže za mě proč ne? Víceméně dobrý nákup, zase, jak řekl Práža, je potřeba kvůli lize mistrů tak rozšířit mančaft a kvalitně. Jo, a nemůžeme přivést 10 mesiášů, to nejde. Musíme do něčeho prostě jako uvalit. A Bakayoko, já teď nevím, jak on tam má tu opci a odkup celkově, kolik to bude stát, ale jo, jako vítám to, vítám ten přestup. Mm-hmm. Ale asi to bude skôr na rozšíření kádru, jako nějaký... Jo, ale jako já třeba nějaký debatě, že jestli bude hráč základu nebo ne, těžko říct, protože ten Pioli taky bude to točit. Dneska, když jsem čekal na sestavu, tak jsem sestavu typoval úplně jinačí, nebo třeba navazující na minulé zápasy a zase úplně jinačí sestava. Protočil tam Freire. A i když jako je po repre pauze, tak chápu, že třeba Kier tak ho nechal spočnout a je tam ten Alessio, jo, nebo že hraje Florenzi od začátku na křídle. Takže jo, jednou bude hrát, já nevím, Tonali Kessi, po druhé se tam Benacer s Bakayokem objeví. Mm-hmm. Myslím si, že tam je udělaný ten středák teď tak konkurenčně, že tam jako nebude přešla v dolů, pokud ti kluci nebudou nějak z formy, pokud se třeba nebudou trápit jako Tonali nebo někdo a Tonali... Na výborný úvod. Tonali teďkom je dobrý, dobrý je, jako hraje velmi dobře, dal krásný přímák, konečně dal gól po roku v Miláně. Takže snad to bude mít zestupnou tendenci a nebude tam nějaký problém. Asi sa... 2-0. No, bomba. Asi sa zhodneme, že Bakayoko bude určite lepším hráčom, ako bol Mate, ktorý vlastne hostoval od januára do konca leta vlastne. No, to... každopádne. Takže... Jenom Zlatan, kdo inej? Čo, Luky? A jenom, že gola dával Zlatan, je na hřišti přesně 6 minut. Zlatan je král, čo si budeme rozprávať. A keď sme pri tom, tak konkurenciu mu v tomto roku bude robiť Olivier Giroud, ktorý prichádza, poviem to, za 1 milión. Môžeme povedať, že zdarma skoro až do AC-čka. Luky, ako to vidíš ty, dvojica Giroud Zlatan bude hrávať spolu na ihrisku, budú sa nejako rotovať, alebo čo môžeme očakávať, pretože Giroud je famózny útočník, akože zhodneme sa, on má šialené čísla, keď to premeníme na tú minutáž. Že ako to vidíš ty s pozíciou útočníka v AC Miláno? Jako bude to hodně zajímavý, no. Třeba asi za normálních okolností bych řekl, že nemůžou hrát spolu jako pravidelně. Kokos, že by všechny zápasy startovaly. Ale když se podívám na kvalitu Žiruda a Zlatana versus na kvalitu zbytku kádru ACčka, tak si zase říkám, že by byla totální jako skandály nestartovat spolu. Kámo, dvoch takýchto vysokých, starých, pomalých hráčů vedle seba. Jako, kámo, taky se mi to úplně to nelíbí. Šílené. A co se Žiru, týče... Ale Žiru není pomalý. Ale tak už jako je. Má svůj. Jako je. Tam lietať hore, dole. No to nebude, no. A... Ale v Serie A se nehraje nahoru, dolů zase. Tam je úplně jináčí fotbal, než v Anglii. Takže tam... Ale aj tak, hoši, nebláznitě. Oba já naraz. Hele, no tak... Ne, tak... jako oba spolu určitě nemůžou hrát pravidelně. Já jako, když čas od času spolu naskočí, proč ne? Jako úderná dvojka, jako oba, no. Úderná dvojka, Širu, Dibra, no. Tak to je... Jako... Proč ne, že? Ale spíš si myslím, že budou se točit. A jenom přeci Zlatan taky moc neodehrál už tu poslední sezónu, že jo? Takže už se počítá s tím, že on nebude jako plně hrát plné minutáže. Takže super. Jako, za mě jako super přestup. A za borce jako je Giroud 1 milion. Jako, skvělý. Luky, ty? Giroud alebo Ibra? Či fakt si stále přesvědčený, že obaja? Tak jako pokud si mám vybrat jednoho, tak samozřejmě, že Ibra a to ani není podle mě diskuze. To můžeme si vybrat obo. No jasně, hele, já si myslím, že budou zápasy, ve kterých budou hrát spolu. A protože, základy, myslíš? Jo, myslím si, že budou zápasy. Neříkám, že každej, to určitě ne, protože prostě i fyzicky to nebude úplně ideální. No. To vzhledem k jejich věku, ale podle mě budou zápasy, ve kterých začnou oba. A podle mě bude velká část zápasů, který budou končit oba. Tak to asi zvlášť ty, který, AC-čko nebude jako vyhrávat, že jo.
když v momentě, kdy budou dotahovat prostě, nebo to bude, dejme tomu, remízový stav, tak jako si dovedu představit, že velmi často můžou hrát, končit ty zápasy spolu končí na hřišti. Končí to zhodně. Mně přijde právě šokující, že uvažuješ nad tím, že by mali je začínat spolu. Jako, hele, jako jsem přesvědčený o tom, že začnou spoustu zápasů spolu. Nebude to první varianta, taková ta, co... Víš, ta ideální sestava, kterou startuješ vždycky, ale ty situace podle mě určitě nastanou, protože reálně, když se podíváš na kvalitu Žiruda a Zlatana versus zbytku kádru, primárně co se týče nějaký produktivity, tak jako tam není moc o čem. Tyhle dva borci ti tam budou dávat góly. Z těch dalších, od koho budeš očekávat góly? Možná od Brahima? Rebiča? Ne, Rebič. No, ok, Rebič. Je tam Leo. Ale no, teďko dneska taky dával gol. Jo, dneska dával jako gol, ano. Ale podle mě primárně od těchto dvou, že jo? No to se shodneme. Ale je taky velmi, velmi pravděpodobná varianta, že prostě budou se střídat, protože oba dva mají svůj věk a budou se prostě točit mezi sebou, no. Mm-hmm. Michal, ty, keby si máš vybrat, který má hrať, vím, že nějaké láska, emoci je prostě Zlatan, ale co týká kvality, tak mě je Žirut lepším hráčem? To není, vole. Já si nemůžu ani říct dovolit, že bych posadil Zlatana, aby ještě tady přijel, ty vole, profackat. Ale Zlatan je Zlatan, to je těžko říct. Třeba ten Žirut víc pracuje s tím mančatem třeba v mezihře, je aktivnější oproti tomu Zlatanovi. Mm-hmm. Jo, takže v tomhle jsem pro Žiruda, zase Zlatan, i ta aura Zlatana, když prostě stojí Ibra na hřišti mezi stopery, tak to taky něco tomu mančaftu přidá. Takže neumím se takhle jako rozhodnout takhle z fleku a říct, že u koho bych upřednostňoval. Jo, já jsem úplně pro variantu, že se budou točit. Mm-hmm. Jako klidně jsem, úplně s tím počítám. A proč ne vlastně, jako když to bude dávat jako logiku, že 70 minut bude 60-70 Žirut, který to vydrží víc už oproti Zlatanovi, to je potřeba si říct. A pak tam prostě naskočí Zlatan na ten závěr a po sedmi minutách zase sítí. Mm-hmm. No když ty si povedal, že jednoznačně Zlatan, že tak si o tom přesvědčený? Jako za mě, kdybych si měl vybrat koho, tak určitě chci v týmu radši Zlatana. Mm-hmm. A já jsem se pýtal na kvalitu. No ale tak to s tím souvisí, ne? Tak chceš no souvisí, ale tak jako Zlatan je zase, keď povieš Zlatan tak do týmu, tak tam uvažuješ možno aj nejaké... No jasně, ale dobrý, líder, tak i když dáme pryč všechny ty věci okolo Zlatana, že trénink, blablabla, tak i fotbalově, kdybych si měl vybrat, tak chci radši Zlatana v základní sestave. OK. Ale já počítám s tím, že se prostě budou točit. Že prostě bude hrát. Jeden zápas bude hrát jeden 60 minut, druhý zápas druhý 60 minut. OK, tak můžete napísať do komentáru, koho byste hráli radši vy. Či Žiruda alebo Zlatana. No a poďme takú inú trošku už tému, a to je Frank Kessié, ktorý údajne, opäť podľa nejakých novinárov, odmietol nový kontrakt. Michal, ty si bol v poslednom podcaste pomerne istý tým, že Kessié ostane. Si stále takto pozitívne naladený, alebo máš už trošičku obavy, že aj Kessié zdrhne? No tak znejistil mě teďko závěru leta. No. A já jsem byl, jestli si vzpomněte, já jsem byl optimistický. No ty jsi byl právě, právě. Posl. Tak já jsem věřil tomu, že ta Liga mistrů se zvládne a ty kluky to tak jako úzovka přímě zůstat, nebo se to udrží ten mančaft. Takže já asi radši ani nebudu říkat. Já věřím, že jo, ale tak jako... Už trošku máš tu důvěru. Ale už nevím, kde je pravda, co se děje. Jako taky on nebere taky nějaký extra velký plat. Teď se rychle podívám, jestli to tu někde měl. Ale určitě bude seď podstatně vyšší. Ale tu to má, bral Kessié 2,5 mega. A on si řekl, ježišmarja, teď se to řešilo, ale nevypadla ta částka. Jestli mám chtěl 6, 7. Mm-hmm. 6 možná bych nekecal, abych zase z něho nedělal jako nenažraného. No, čo ho radí ale mezi nejlepší jako platěný hráčů. Ale no, jako určitě. Když teda začne proměňovat penalty, jak dneska, ale ne, tak to on proměňuje jinak standardně. Ale
No, tak jako já jsem jako v životě optimista, takže já věřím tomu, že s Kessiem, respektive s jeho agentem, najdou naši manažeři společnou řeč a že se domluví. Mm-hmm. A třeba tím, že mu tady přišel brácha Bakayoko, tak ho to zase víc nakopne. Luky, myslíš si, že může být fanoušikově ACčka pozitivní, co týká Kessiho, protože už vlastně len skončil prestupak a už můžeme čítat zprávy o tom, že ako sa o neho zaujíma PSG, Liverpool som zastrehol, to sú fakt týmy, ktoré proste sú aktuálne inde ako ACčko. Súhlasím, no. A je to veľký varovný prst a podľa mňa v ACčku budú musieť jednať hodne rýchle, pretože tie nabídky budú přicházet, ať už se bavíme o Paříži, ať už se bavíme o Liverpoolu. Tottenham hodne o neho stál. Ten hodně stál už od začátku přestupního doby. Mm-hmm. No, takže... A v obou dvou týmech by hrál podle mě v základu, nebo minimálně by bojoval o tu základní sestavu a byl by mezi prvníma náhradníkama, takže podle mě v Paříž by hrál úplně v základu, tam by prostě nahradil Ganu, což jsme řešili v podcastu. Mm-hmm. A v Liverpoolu tam by to neměl úplně tak jistý, ale taky by bojoval o tu základní sestavu, takže jako... jako hodně zajímavý fotbalista, no a pro ACčka to může být jako další velká ztráta. Zadarmo. A možná bych dokonce řekl největší jako ztráta. No, to je dobrý point. A i finančně asi největší ztráta. Mm-hmm. Jak jestli by šel tak jako třeba za šede, podle mě. No, za 50 určitě. No. Mm. To asi jo. Schválně kouknu, co píše Transfermarkt. 55 mu dávají teď hodnotu. No. Michal? No já doufám, že už si ho nenechají utéct mezi prsty. Lebo to by byl jakože obrovský fail, když ti odjdu jakože traja, povím to, nejlepší hráči skoro zadarmo. Tak toto už nejde ospravedlnit. Či jde pro teba, Luky? Ještě jednou. Či to jde ospravedlnit, že vlastně takýto traja hráči ti odjdu za 2 roky zdarma? No, tak to určitě nejde. Za mě nejdou ani ty dva, ale ten třetí už vůbec ne. Mm. A Luky, čo by... No, ale třeba Hakan, Hakan není velká ztráta, no. To, jako, to mě zase nebolí. Ale zase finanční, ale ten Donnarumma, jasně, to mrzí a kdyby měl přijít takhle Kessi odejít, tak je to... Ono nejde ani o to, že by to bylo nějaké, já souhlasím s tím, že Hakan není velká ztráta, ale problém je, že je to ztráta pro pokladnu. A, no, jako, to a ten hráč, jakože když odejít, tak za finance prostě, aby ho mohl nahradit někdo jiný. No. Mm-hmm. Takže spíš v tomhle, jakože, že to je jako určitě jako fail. No. A s tím, jako s Kessiem by to bylo úplně jako konec. Luky, ještě doplňující otázka, že vymenoval som tie dva kluby, ktoré som postrel, že sa zaujímajú Kessiho, Liverpool a PSG teda. To sú týmy, ktoré majú najvyššie ambície. Má ich podľa teba aj ACčko? To je taká prvá podotázka. A druhá podotázka, ako to môže vnímať Kessi, keď mu povedia, že majú najvyššie ambície, keď proste odišiel Dona aj Hakan? No jasne, tá známka toho Hakana z Donnarummou není úplne ideální. Mm-hmm. A jestli má AC vysoký ambice, tak určitě má primárně v rámci série A, tak určitě. Oni budou bojovat reálně o titul. Akorát momentální titul v sérii A versus Premier League nebo versus Paříž a boj o Ligu mistrů, tak to je úplně jiný svět. Jako podle mě jako ACčko se nemůže srovnávat s Liverpoolem nebo s Paříží. Ani finančně zjavně. Ani finančně, ani herně, co se týče kádru. No. Uvidíme ve středu, jo, kluci. Ale takhle, hele, samozřejmě můžou vyhrát zápas, ale jo, dlouhodobě nevěřím, že, nebo ne dlouhodobě, dejme tomu v letošní sezóně, nevěřím tomu, že, anebo v následujících 2 letech, tak nevěřím tomu, že by se ACčko přiblížilo buď Liverpoolu nebo Paříži, takže v tomhle Kessi určitě se může posunout kariérně dál. A ACčko to bude mít hodně složitý, tam prostě to budou muset zahrát jako na City, protože buď Kessi miluje ACčko, anebo se fotbalově posune. Mm-hmm. Jo, ale zase na druhou stranu tady má jistější, že bude hrát, jako samozřejmě, ono je jako fajn zabojovat o triko a PSG budíš v půl bídy, ale nebo třeba v Anglii, když zase říkám, co je víc než série A, podle mě nic. Ale tady vidíte, 2 zápasy nehrál,
údajně, že kvůli zranění svalu, nevím, jestli to bylo kvůli tady těm jednáním, nebo fakt byl zraněný, ale i kdyby byl zraněný, hned přijde do zápasu, hned hraje základ. Takže on tady tu pozici v klubu si myslím má jako jeden z mála, jako fakt stabilnější než jiní hráči. Jako za mě by měla tu pozici i v PSG. Za mě by šel okamžitě do základu, v aktuálně. Určitě, tak taky. On by nahradil Ganu prostě jenom, no. Čiže v tomto a hlavně Ganovi je 32 a on je výborný, já miluju Ganu, ale jemu prostě 32, no. Takže v té první sezóně by se podle mě točili, ale v té další už by hrál základ. Já si to právě těž myslím, no. Čiže v tomto směru. On zůstane, to jako SG nebo Liverpool. O 3 měsíce další podcast, když si podpísal prostě s PSG, no. Ale Luky, ty si už trošku tak načrtol, to je taká, poviem to, že skoro posledná téma, tu sérii A, že ten titul tam nie, že nemá nejakú cenu alebo niečo, ale že tá aktuálna kvalita tej talianskej série išla dole, to ale neznamená, že boj o titul nebude dobrý, pretože je to hodne vyrovnané. Ale každopádne zo série A odišli hráči ako Lukaku, Ronaldo, Hakimi, môžeme to povedať, neprišlo žiadne zvučné meno, že ako veľmi utrpela táto liga. Pretože my sme ju jeden čas radili dokonca ako druhú najatraktívnejšiu ligu. Pamätám si na to, to bolo vlastne minulý rok. Teraz. Kde sa nachádza séria? Tak ono to je o tom, že i španielská liga šla brutálne dolu. Akože totálne. No ako... No totálne, no. Kámo, reálně nevím, tak když to mluvíš, tak v Německu je jenom Bayern. Jo. Dobrý, máš tam Dortmund, jo. OK, Bayern, máš tam Bayern, Dortmund jako Lipsko, ale reálně jenom Bayern, jako je ten tak top, Lipsko top, dostalo top. Včera štolka. Ale co to je za konkurenci v lize, když ty si Dortmund a své největší hráče prodáváš se mu jako největšímu konkurentovi. To jako pro mě zhazuje tu kvalitu té no, ligy celkově. Jo. Hele, s tím nebo kvalitu té ligy, to nechci urazit, ale třeba bych Bundesligu tím neřadil před sérií a teď se jako bavím reálně, ne jako milovník italského fotbalu. Jo, hele, chápu ten point. Na druhou stranu, kdyby Dortmund byl v sérii A, tak podle mě s tímhle současným kádrem jeden z velkých favoritů na titul. A kdyby byl Bayern v sérii A, tak není o čem a jako jednoznačně to ani nemusí hrát. Že to je stejný jak v Německu, že ten Bayern by tam byl jako naprosto jako totálně dominantní, no. A teď podle čeho jako tohle určovat, za mě jako nevím, zase naopak ve Španělsku tam máš Real, Barca, Atletico, ale ani jeden z nich jako není na úrovni Bayernu. Nevím reálně, oni všechny ty ligy šly dolů, ty mně přijde, že ty hráči se prostě přesunuli buď do Paříže nebo do Premier League. Jako pro mě třeba kvalitu ligy nebo celkově takhle tu atraktivnost určuje to, kolik mančaftů je schopné hrát v té soutěži o titul nebo promluvit do těch bojů o ty vyšší příčky. Série A je jich 6. A série A je to jako 6, když budeme teda jako střední od boku, ono jich je, ale jako 6 stabilních, 5-6. Jo? A jako pominu éru 2-3 roky zpátky Juventusu, i když mu šlapala třeba Nápol na paty, ale odpadla v závěru, ale i tak si ma drželi ten krok. Teďkom to bude Juventus jde dolů kvalitou, Inter víceméně nějakou kvalitu, takže jasně nemá Hakimiho a Lukaka, ale s tím vypadali na tom špatně. Ale šel dole. Tak šel trochu dolů, my jdeme zase nahoru, do toho máš výbornou práci v Bergamu, kde skvěle ten Gasperini funguje s hráči, máš teďko Mourka s AS Římem, uvidíme, co Sarri předvede s Láciem. To je proti, jo, je jako já neříkám, že AS Řím je automaticky hned adev na sérii na Scudetto. Já to říkám. Ale a proč ne, jako oživení jasně, kdy jindy než to je proti těma favoritům teda. Tady to začí. Na titul. My, kdo jiný? Ale to myslím tak jako, že reálný, alebo robíš to, protože jsi fanoušek. Ne, tak reálně, já pominule, jako jasně jsem namlsaný po minulé sezóně, ale vidím to reálně, vidím, že jsme dobře posílili, hrajeme atraktivní fotbal a uvidím teda po dnešku, dneska první těžký prověrka Lazio, vedem 2-0, takže jasně, jako klidně, jako nebudu, jo jasně, řeknu jako na rovinu, že jsme jako favoriti na titul, budu odvážný,
I když si uvědomuji samozřejmě kvalitu Juventusu a Interu, ale ti, když nemají golmana, tak to budou mít hodně těžké. Ať si pořídí golmana světové kvality, který bude jako top a možná je to hned automaticky vystřelí před nás. Pozdravujeme Vojtu Šťastného, který má katastrofální úvod do sezóny. Luky, u těba se to nějako posunulo za ty dva dny, kdy jsme to rozoberali? Či stále to vidíš na ten Inter? A po prípade, keď sme pri podcaste o ACčku, tak možno nejaký tip na umiestnenie ACčka? Kámo, tam je to tam tak random zandaný, ja, že práve, podľa mňa to práve môže vyhrát úplne kdokoliv. Môže to vyhrát Inter, AC, Řím, Atalanta a Neapol. Juventus už ani nespomínaš. Kdo? Juventus. Neznám. To jsou ti, co hrajou o záchranu teďko? Prej, to je ten italský Arsenal. Ne, potom jak se zachovali k Ronaldovi, tak ani nevím, že jsou v Itálii. Italský Arsenal, do toho nezapojujem. Mm-hmm. Tak nějaký tým na to ACčko, keď jsme už při tom podcaste o ACčku. Kámo, za mě můžou vyhrát, vlastně tak můžou skončit pátý. To je prostě, za mě to je úplně random, já si vůbec nedovedu tipnout. Jako... Mm. Hele, kdybych měl jako vsázet, tak vsadím ACčko asi na druhý místo za Inter. Mm-hmm. Asi jo, kvůli tý dvojici Ibra Žirut, protože oni podle mě budou dávat góly. Takže asi kvůli nim je dávám jako i před Atalantu, Lazio, i před Řím, i když moje srdce protestuje a Mourinho je trošku smutný. Ale ten kádr ACčka je prostě dál než kádr Říma. Jako to si pojďme říct na rovinu. Jako. Mm-hmm. OK, možno trošku jednoduchšie bude typovať, ako to dopadne v Lige majstrov. Vieme, že AZčko sa do nej vracia po 8 rokov. Hneď vyfasovali asi tú najhoršiu skupinu, akú mohli. Je tam Liverpool, je tam spomenané AZčko, je tam Atletico a je tam Porto. Luky, AZčko v tejto skupine môže bojovať o 8 finále Ligy majstrov? Tak určitě můžou, jako atleti také jako nejsou žádný zázrak. Já vím, mají výborný kádr. Ale kámo. A no jako ne, oni mají výbor. Hele. Prvé město, kámo. Jednoznačně. Co? Jednoznačně. Ty jsi blázen. Tak máme další sázku? Tak máme další sázku. A tak jo, Atletico nevyhraje skupinu. Se vsadím klidně hned. Co to je za skupinu? Liga majstrů. No, tak no jasně, no. Ale nevím, jak to jmenuje, to skupina. Asi D. No a co týká ACčka, tak jako tam vidíš ty šance? Myslíš, že reálně můžou bojovat? Podle mě budou bojovat s Atletikem o to druhý. Hele, takhle, u Atletů to je takový, že já Atletům klidně věřím, že tu Ligu mistrů můžou vyhrát, pokud postoupí ze skupiny. OK. Ale oni, kámo, oni jsou tady, když včera remizovali s Valladolidem, nebo dneska, nebo s kým to bylo. Oni jsou prostě, kámo, úplný tragédii, nejsou schopní dávat góly, pokud ten tým neútočí. Atletico je famózní proti velkoklubům. Ale dej tým, který jim dá míč a oni jsou úplně nepoužitelní. A já jako nesnáším se dívat na Atletico v zápasech, kdy nehrajou proti vyloženému favoritovi. Třeba Atletico City bych se hrozně rád podíval, ale dívat se Atletico AC, tak podle mě AC nebude ten, kdo si řekne, hej, jdeme je úplně rozbít a budeme nutně tlačit. Oni pokud budou chytrý, tak nechají Atletico míč a Atletico je ten favorit, tak se snažte. A v ten moment můžou je rozbít úplně v klidu z protiútoku. Že? Takže já nejsem přesvědčený o tom, že by Atletico mělo naprosto jako jistý postup, protože oni dokážou vyhořet v těch zápasech, kdy právě se od nich očekává, že vyhrajou. Takže v tomto směru si celkom jakože pozitivní a veríš ACčku, že prostě mají na to kvalitu, aby dokázali vlastně konkurovat Liverpoolu, čo by třetí tým Premier League a Atletico, čo by vítěz La Ligy. Já věřím tomu, že Liverpool tu skupinu vyhraje. Že AC bude bojovat, povedme to do posledního zápasu. Jo, za mě budou bojovat, ale stejně tak bych neodepisoval ani Porto. No, to jsem právě chtěl povedat, že tam stále je Porto, nějaké bodíky určitě urve. No, za mě prostě o to druhé místo budou bojovat všichni tři. ACčko, Porto a Atletico. Michal, jako vidíš ty šance v této, povím to jakože velmi nabité a velmi kvalitné skupině. Jo, tak ty šance jsou jako šance na postupě, ale nevím, když nedopadneme čtvrtí, tak to budu brát jako dobrý prezentování se ve skupině, ale ta skupina je za mě vyrovnaná, jako i když je
Ten Liverpool se dá potrápit, ale musíme to být my. Můžou je Atleti zvládnout a pak Porto porazí Atletico a navzájem se tam všichni budeme obírat o body. To je dost reálný a může se, a může se to vyvrvit úplně jakkoliv. Jo? Já, jako my jsme po dlouhé době, já se těším, že po dlouhé době budeme mít srovnání s evropskou fotbalovou špičkou a budu jako za to považovat i to Porto. Je to pravidelný účastník Ligy mistrů, i když jako portugalská liga... Je v top 5 to lig na světě, mimochodem. Má jako kvalitu, to chci říct, jsou tam fotbalisti Porto, takže že jsou dobří, takže ono je všechno možné. Může to skončit naprostým fiaskem, kdy nás vypráší Porto doma 4-0 a my budeme rádi za někde už mudlaný bod v posledním zápase s Liverpoolem, protože posadí i na to postaví náhradníky, nebo budeme mít víc bodů, než bychom si na začátku skupiny bavili. Uvidíme. Fakt nejsem teď schopný říct, jak jsme teď suverénní. Já jsem sice jakože velký sympatizant ACčka, jednak kvůli tomu, že je to ACčko, jednak kvůli Zlatanovi, ale já osobně, keby si mám akože vsadit, alebo keby mám tipnout si umiestnenie ACčka v této skupině, tak chlapci, já vím, že asi vám to nebude povolit, ale já povím čtvrté místo. Jo, ale já tomu naprosto rozumím. Já třeba řeknu jako point, já si jenom vybavím minulý rok Evropskou ligu, kdy jsme hráli z Lille na podzim a jako byli mnohem lepší. Zvládli nás, přehrávali nás. Jo, takže z toho já jsem opatrný. Jo, že já, když jsem si říkal, aha, Lille, tak to bude úplně vyrovnaný. Jako jim se taky sešli, měli fantastickou sezonu a tedy. Takže jo, ale jako sfoukli nás tam ten zápas jeden úplně. Takže proto ani podceňuju to Porto, ani, nebo podceňovat jako Liverpool, to nejde říct, říkám, fakt to může dopadnout jakkoliv. Takže i když končíme čtvrtí, vlastně bych jako, no jako, asi bych byl z toho zklamaný nebo něco, ale ne tak překvapený nebo v šoku, že jsme nepostoupili. Ta skupina je fakt vynikající. Jako to je fakt jako skupina na návrat po těch 8-9 letech jako par excellence, to se jim tam povedlo skvěle nahrát ty kuličky v tom losu. To se zhodneme. Čiže já jsem taky to skeptický. Luky, úplně posledná otázka celého podcastu. Čo bude podle teba jakože spoko sezóna z pohledu ACčka, alebo kterou budeme považovat za úspěšnou skrz možno domáce súťaže, domácí pohár, Ligu majstrov, po případě Evropskou ligu, ak by tam ACčko zostupilo? Top 4 bude za mě OK. Jak to bude prostě urvaté na konci Neřekl bych, že to bude úspěch, řekl bych, že to bude OK. Boj o titul za mě bude úspěch. OK. Neříkám výhru, ale boj o titul do závěrečných kol za mě bude úspěch. Stejně jako postup ze skupiny Ligy mistrů za mě určitě bude velký úspěch. Totální úspěch. Takže asi tak, jako dejme tomu boj o Ligu mistrů, teda boj o titul a postup v Lize mistrů bych označoval za velký úspěch. A jinak si myslím, že pokud skončí, že jako skončit v top 4 je za mě jako povinnost, že to je takový, že musí a když se to povede, tak to bude takový, že hele, nebyla to ideální sezóna, ale je to akceptovatelný. Jinak co se týká té Evropské ligy, která je stále reálná, málo by se po něj nějako pozerať ACčko, protože přece jen jsou tam týmy, které jsou viac podobné kvalitou právě ACčku. No. No či by mohlo se ACčko jakože v případě umiestnenia, dajme tomu v tom, keď skončí tretí, budu tak Evropskou ligu, no. Či by mali nejako riešiť práve túto súťaž, zamerať sa na ňu, pretože v Európe dlho neboli a pokúsiť sa urhať tam nejaký titul, je to reálne podľa teba? Hele, ako reálny to určite a je to jenom potom na vyhodnocení kádru, jak moc bude široký, jak... Hele, takhle jinak to řeknu. Pokud bude zdravá dvojice Žirut i Brat, tak určite jít po obou soutěžích, jak Evropský pohár, tak Liga. Pokud bude jeden z nich dlouhodobě zraněný, tak prostě prioritizovat jednu soutěž. Pokud budou vidět, že v lize nemají šanci na titul, tak jít po evropské lize. Pokud budou bojovat i v březnu, pořád budou plus minus v boji o titul,
tak za mě je prioritizovat spíš ten titul Serie A. Mm-hmm. Michal, rovnaká otázka na teba. Čo bude pro teba úspěšná sezóna? Úspěšná sezóna pro mě bude top 3, top 4, ta Liga mistrů na příští rok v lize. Mm-hmm. No, za to budu jako určitě spokojený a vděčný. A co se týká Evropy, jakéhokoliv slušného výsledku, který se ctí, nezanecháme v lize mistrů. I kdybychom měli skončit čtvrtí s nějakým slušným bodovým ziskem a s předvedenou hrou, tak mě to asi tolik nebude štvát. Ale samozřejmě postup ze skupiny by byla fantazie. Ale budu brát jako úspěch, co se týká ligy mistrů, když tam zvládneme uhrát i třeba to třetí místo. Jo, tak budu jako takový lehce při zemi, že tam teda budu brát úspěch, postup do evropského jara. Na tom se so mnou teda úplně zhodněš. Takže asi tak. Máme všetko, Luky. Hezu, jsme to stihli rychle, jsme šikovní. Rychle? No, jako jo. Jak dlouho jedem? Hoďka 3/4, to je dobrý. OK. No, nějak tak, nebo hoďka 30 třeba čistýho nahrávání. Je to tak? Takže no. za mě super. Dneska se nám to povedlo. ACčko vyhrál 2-0 konec. Yes. Takže akorát to skončili najednou s náma. No hele, děkujem Michalovi, že dorazil do podcastu. Děkujem všem, kdo to doposlouchali až sem. Vaše názory a postřehy o AC Milána pište do komentářů a těšíme se na vás zase příště. Tak zatím ahoj. Čauko.